Ty jsi zmetek. A kdo ti zase židli? Maki. Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska se u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme Music Chairs, jsou to opět ty židle, kdy vlastně hraje vám nějaká písnička a musíte si sednout, když ta písnička skončí. Takže to jdem zkusit. Ano. A vidím úplně, že opět s Vendou se tady budem úplně totálně... Nechci nic říkat, ale proč jsi tam mohla sednout jenom... Dobrý, je to prvé. Už jsem se trošku jako zalikla taky. Upřímně ty židle jsou... Zajímavě jsou postavení. V divným položení sklonu. To teda. Nevím, jestli by takhle ta židle teda jakože byla, jako vydržela by. A já jsem jako úplně... Dobrý. Maki si lehla. Dobrý, sedíme vedle s Vendou. Udělal jsem ti fotku. Já taky. Teda pokud uvidíme, jak to bude vypadat, že jo. Udělala jsem jako obraz. Teďka dělám stojku na hlavě. Já jdu po hlavě, ale... Stojku na hlavě neumím. Takže, jako dobrý. Aspoň jsi ji naučila. Ne, já se chci sednout. Dobrý. Aspoň v Robloxu jim, jaký už umíš. Jo, musím říct, že tohle je mnohem těžší než klasický židličky, protože jak si musíte prostě přímo nějak pořádně jako sednout, nebo jako... pořádně jako namířit na... Vypadnul. Podamej vedno. Makino, ty mě začí až štvat. Je to prostě takový blbý, chápeme se. Dobrý, sedím. Takže teďka Vendo, mi musíš skandovat, že vyhraju. Nevyhraj, nevyhraj. Ne? Ne. Teď to si chtěla si slyšet, ne? Že ať vyhraju. Prohraj, co? To je divný, jak sedíme jakoby jinak než klasicky, co se sedí. Teďka ležím ksichtem na podlaze. Nevím, to celkem by mě zajímalo, když jsem naposledy do prčic! Ajajajé. Nevadím. Nevadí, naštěstí tady to je fakt jako rychlý, takže si chvilku, prostě pár sekund počkáme na to, až ty holky dohrajou a můžeme si dát další hru. A hele, kolem mě je Trump. Okej. Dobře, to radši nebudem komentovat, si myslím. A holky by už měly mít jenom jednu židli. Koukneme se na finále. Samozřejmě. Jenom jednu židli s Trumpem. Ježišmarja, nechci si to vypnout. Ne. To je prostě nejdivnější efekt, co jsem kdy v životě viděl. Jo, to má pravdu asi. Bože, no. Počkáme si krásných 7 sekund na další hru samozřejmě. Ano. A teďka ti to snad Vendo podarí. Jo, doufám, když mám Trumpa na sobě, tak jo. Rychle, sednout. Nemusíš si sedat. Předtím jsme si sedli, teda jenom jedna z nás. Ale teďka, hele, teďka jsou ty židle normální. Jo, no, divný. Jestli to nebyl nějakou, náhodou nějaký mod. Nějaký jiný, nějaký, no, přesně tak, možná. Jinak, by the way, všimně si, jsou tam 3 NPCčka. Jakože 3 lidi prostě, no uvidíš, mají nad sebou NPC napsáno. Okej. Okay. Koukej. NPC 1, NPC 2. A 3. To nevidím. S kloboukem. A křídlama. Jo, to, a jo, hustý. Tak aby prostě nás byl robot. Jako plný počet. No, právě. Chudák. Dobrý, Ale teda ty NPCčka jsou hodně nějaký, jako docela jako silný, no, jakože... Jsou jako dobrý. Hodně rychlý jsou, no. Trapný. Dobrý, sedíme. Jedno je pryč. Jedno, no, 2 zbývají. To zvládnem. Tyhle ty efekty s těma bubinkama jsou taky dobrý. Ne, Trump je lepší. Hele, další NPCčko je pryč. Super. Ty bublinky jsou hezký. Hezký. Teďka ta židle je moje. Dobrý, sedíme. Hele, další NPCčko pryč, už tam žádný super, není. Super, už mám jenom samý lidi. To takže moc není dobrý. Moje židle bude... Tadle. Tak prej ne, tadle. Dobrý, sedím. Jo! Au, teďka mi křuplo v hlavě, jak jsem se otočila na tu kameru. Dobře, to jsou jenom 4 židle. Ježiš, tak to je. Dobrý.
Teď budou tři. Teďka si to stopněte a napište do komentářů, kdo vyhraje. Nebo taky, že jo, nikdo. Jop. Já mám takový blbej dojem, že... Dobrý, uf. Dobrý. Chtěl jsem říct, že mám blbej dojem, že ve finále budeme mít dva smaky a no... Když se teďka zastavíš blbě, tak seš v háji. To teda. Fakt, že jo? Sakra! Tak maky. Nemá to. Da! Lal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 
že když se zastaví, nebo když vás to zastaví někde jinde, než jakoby vepředu, tak jste v háji. Ale mě to nevadí, já jsem vyhrála. Takže mně se to naprosto líbilo. Mně teda ne. Židle, židle. A já opět zívám. Tak nic, no, to bude normální u tebe. Stává se. Myslím si, že lidi si už dávno zvykli. Já si taky myslím, a to je dobře. Hele, teďka NPCčko tady je jedna. Dvě. Dvě. Už tady nejsou tři. Zajímavé. Teďka moje židle bude tohle. Hele, ta Ele vedle tebe, co jsi, no, si koupila taky Trumpa. Ježiši Maria. A jdou funny. Ne, to je hrozný. Ale... Tadle židle bude moje. Tak ne, tadle židle bude moje. Je moje, vidíte? Já ani umím předpovídat, která židle bude moje. Dobře. To jen tak někdo neumí. No co? Jsi teda předpovídačka. No jasný. Třeba teďka ti řeknu, že venku je strašný hit. No to je logický, když je venku jako od rána vedro. A vedle určitě bude 30 stupňů, to ti taky řeknu. Si jo, no. To taky nevíš, viď? Ne. Teďka poslední... Ajojojojojojojoj, kdo ti sednul na židli? Teďka jsem totiž neříkala, která židle bude moje. NPCčko ti sedlo. Teďka jsem, vidíte? Předpovídám, neřekla jsem žádnou židli a nebyla jsem na žádný, že jo? A svědí mě nos. Okej. Okay. Tak mě aspoň můžeš spektatovat a fandit mi. To se mi moc nechce. Hele. No dobře, tak budem koukat a já budu zívat. Nevím, přitom máme krásných, řekněme 10.50, takže řekněme kousek po 10:45. Ahoj, Kyo, jsem si myslela, že to seš ty, Vendo. Ne. Nejseš, a já už zívám, to je prostě tohleto natáčení. Když natáčím, tak zívám. A dneska abnormálně strašně hejbu rukama, všimli jste si, já jo teda. Makina dneska máchá, ne hejbe. Dobře. Dobře, dobrý, tak NPCčka máchám. Jsou pryč, ještě hele dva, jo, VTSN a Kajusa. Jo, to dáš, možná. No nevím, no. Tak nedáš, tak jo dáš, tak ne už. Jo dáš. A cože jsi říkala? Že to dáš, jsi to neslyšel? Jo, jasně. No teď se na to zvědavej. Venda to vyhraje, tvrdý i, když tak, teda prohraje. Taky, že prohrál. Já se na to vykašlu. Už po druhý ti uniklo druhé místo, teda první, pardon. Vážně se tady někdo koupil Justina? Sticha buď. Tak to bych si radši pořídila toho Trumpa. No jist, jdeme další hru a myslím si, že možná to bude poslední, to ještě nevíme. Ještě nevíme. A pokud vyhraju, tak nebude to poslední a pokud nevyhraju, bude to poslední. Počkej, cože jsi řekla, pokud? Vyhraju, tak to nebude poslední hra. Sakra, to jsou zase tyhle ty debilní židle. Jaj. A pokud nevyhraju, tak to bude poslední. Sadím! Dobrý. Dobrý. Témáně drámo, že sadím. Jo, tady byla tak debilně daná židla, že si nemohla ta holčina sednout. Jebože. A už zase zívám. Pardon, že si nemůžu dát ruku před pusu, ale to víte, ta ruka je na dvojitý V. Na dvojitým V, tak. Makina to hrotí hrozně. Musí vyhrát. Ne, to ne, chci si sednout. No jasně, no, právě to říkám. Ne, že chci vyhrát, já se chci sednout. Kdo by chtěl stát, že jo, taky. Já teda ne. A dobrý, zatím je nás tam kolik? 2, 4, 6, 8, 9, ok, teďka jdeme na 8 židlí. A říkám ti, že budu mezi top 8. To je jasný. Na 100 pro. Vidíš, jsem mezi top 8. Já taky.
Dobrý, ne. To mě celkem baví, jak takhle si jako předpovídám. Chápeme se. Dobře. A ty už nemáš Trumpa? Mám, furt. Aha, tak jak jsi běžel, tak to nebylo vidět. Dobře. Škoda. Nebyl to ten druhej? Jo, na to jsem taky koukala. Takhle jak jste daleko ode mě, tak já že jo nevidím ani ty tvoje partikly, ani jména. No jasně. Sedím. Taky. Dobrý. To je takhle, jak ty židle jsou jakoby v sobě, což je dost nereálný, ale dobře. Tak to je už jako těžký si sednout. Tady třeba nevím, kde je ta židle, jako tady. Já taky nevím, jak to je, prostě kam prostě si vlastně tam naběhni a zkus si sednout, jako asi nic jiného ti neporadím. Ale dobrý. Už jsou jenom tři. Ne, čtyři. Tak co to? Vypadá to, jak kdyby tam byly tři, no. To je debilný. Dobrý. Dobrý. Teď jsou tři. Jo. Ještě tak divný, jak jsou v sobě daný. Dobrý. Ježíš, já a dva vendové. Ty a dva vendové? Jo. Ty versus dva vendové, oho. Mám takový dojem, že máme název videa, lidi. Ale no tak. Podobej vendo. A kdo prohraje? Maki. Maki. Cože? Druhá výhra, lidi, ještě k tomu ve videu, to je tak dobrý. Dobře, tak si dáme teda ještě jednu hru, jo. Slíbila jsem to, že když vyhraju, tak dáme ještě jednu hru, takže dáváme ještě jednu hru. To mě tak... Kejto, mám krásný den najednou. Co mám s tebou dělat? Hej, tak slíbila jsem to. Ne? No jo. Jo. A aspoň ty židle jsou takhle normálně. Jo, teďka už jsou normálně. Teďka jsem si dala víc zvuk na hlas, teda ve svých sluchátkách, abych taky něco slyšela. Já to měla celkem všechno na potichu, takže se tam ani ty písničky neslyšela. Dobře. Dost zajímavá písnička. Takový orchestr houslí. Taková stará mi hodně přijde. Orchestr houslí. Dobrý, hele, sedíme vedle sebe. Fuj. Už ne. Uměla bych si tohleto představit u nějakýho filmu. Jo, taky. Nějakýho filmu bych si to měla představit. Takýho toho staršího, něco jako v době, kdy byl Fantomas a takhle. Hele, až si sedne ta L, no. Tak se podívej na její obličej, protože ty bys si v Robloxu měla udělat asi taky takovejhle. Škoda, že to teďko nevidíš. Ona má zývací obličej. Jo, já vím, já jsem ho viděla, já jsem už na něj koukala. To bys měla mít ty prostě. To si jako mám předělat ksicht? Maki, no, ty jsi mi tam zasedla. Já jsem chtěla tuhle žili. Díky, je úplně stejná jako jiná. Ne. Jo, je. Byla naproti mě, sorry. Nebo já ti taky seberu židli. Příště. Příště, pokud to budem hrát, že jo. Ale to všechno záleží na vás. Myslím jako dneska třeba ještě. Ale tohle už je poslední hra. No, jakože v téhletý hře jsem myslel, jakože ti ale seberu židli. Ale ty určitě vypadneš. Ne. Jo, vypadneš. Seberu ti to. Jsi zmetek. A kdo ti zase židli? Maki. Vyvuju to. Počkej, jako fakt? Jo. Ty neuvidíš moji výhru. Jste, to nevyhraješ. Jsem už druhá. A teď? Druhý místo mám jistý. Makanda prohraje. Je to dost možný. Teďka už teda, pokud vyhraju, tak další hra nebude, což ne. Vyhrála jsem, zmetek. Další hra už nebude teda, jo. OK, tady to končíme, jmenu už to líbnul. Já jsem si hezky dala krásný tři viny, což je úplně super, trojka je krásný. A my se uvidíme teda u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.